během své mise Ponorka zachytili podivný zvuk. Jaderný pohon. Není americká ani britská. Neznámý objekt. 4 údery. Taková ponorka neexistuje. Já vím. Spustí nukleární válku. Shazují bomby! Mezi světovými mocnostmi. Útok na francouzské území. Premiéra měsíce. Vždyť to jsou naši. To je jedno, máme rozkaz střílet. Nemáme na výběr. Vlčí volání. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.